pijete zpět na Whisky for You s dalším příspěvkem od naše skotské Whisky Tour. Jsme tady na Větrných Hebridích, na ostrově Skye. A tady přichází další historie, který nám vypráví o původu slavné Fairy Flag, který je tady na zámku Dunwegan udržovaná klánu MacLeod. Už jsme slyšeli, že existuje různé verze o původu této vlajky. A všechny jsou mystické a dobrodružné, ale takhle jsou Skoty. Tato legenda vypráví o chůvě klánu, která se rozhodně chtěla zúčastnit oslavy na zámku. Proto nechala malého syna vůdce klánu v jeho kolebce ve věži hradu. Když dítě plakalo, víli to slyšeli. Přišli, uklidnili ho a zabalili ho do jedné z hedvábných šátků. A když se chůva konečně vrátila, našla dítě palená na podivné látce a stále zněla ukolebávka zpívaná neviditelnými zpíváky. Tkanina, která chránila dítě, byla potom použita pro vytvoření vlajky pro klán. Tato vlajka je dodnes uctívaná a klán stále věří ve svou magickou sílu, která doprovází a chrání své členy v divokých a bouřlivých dobách. Dokonce i ve druhé světové válce piloti, kteří patřili ke klánu, měli vždy se sebou obrázek vlajky. Ano, a krajina tady na Skye je taky divoká a bouřlivá. A slané klima na tomto nejzapadnějším ostrově v Atlantickém oceánu se odráží taky ve výborných whisky z lihovaru Talisker, který se nachází na přesných Loch Harbour. Palírna Talisker spojuje kořenité, silné, bohaté a sladké prvky do velmi intenzivních a aromatických ostrovních single malt. Dnes bych vás ráda představil 57 North, lahvovaný, které zvláštně zdůrazňuje tento divoký charakter. Název se vztahuje k umístění lihovaru Talisker, který prakticky představuje severovou západnější část Evropy. Na druhou stranu 57 North je plnění také z 57% alkoholu, což je velmi silná whisky, kterou si skutečně můžete užít s několika kapkami vody. Vlastně můj whisky neředím, ale 57% je docela moc. A aroma se mohou s troškou vody vyvíjet lepší. V nose okamžitě cítíme silnou kořovou notu, která patří ke charakteru Talisker. Říkají sopečná. Ale nejde o štípavý kouř, i že je to je moc intenzivní. Spíš jako táborák, kde můžete stále cítit kořené dřevěné tóny od ten dřevo, který je vypálováno. Na jazyku okamžitě exploduje typický Talisker chili catch. Tato horká pepřová nota, která je velmi vyrazená na 57 North. Po chvíli se však objeví intenzivní dřevěné tóny, kořenitý dub, doprovázený nádechem jemné kávové tóny a vůně zrálých pomerančů. Kouř se poněkud ustupuje do pozadí, ale vždy zůstává přítomen jako sopečný rachot. Ano, silný, intenzivní a plný tento skoč. Nic pro zbabělce. A že máte rádi divokého a bouřlivého Taliskera, je pro vás tato láhev tou právou volbou. Podívejte se na náš Whisky for You shop, pokud můžeme ho dostat na trh, vám ho nabízíme. A já se těším, že se uvidíme brzo s dalším příspěvkem od naše skotské Whisky Tour.